Dobrý den, jmenuji se Mirek Motička, jsem ze společnosti Rudolf Jelínek a nepřekvapí vás, že mám rád slivovici. Věřím, že i vy máte rádi slivovici a protože si ji dnes nikdo z nás nemůže vychutnat někde v restauraci nebo v hospodě, tak tohle je možná ideální návod, jak si ji vychutnat jinak. Je to box 24 vizovických slivovic, jedině z našich sadů, tady ve Vizovicích na Těchlově, obsahující 2 centilitrové vzorky a vedle nich také degustační a poznámkový kalendář nebo blok, ve kterém jsou jednotlivé odrůdy dopodrobna popsané, jednotlivé slivovice se všemi svými charakteristikami. A celá tahle sada poslouží jako ideální dárek, jako adventní kalendář, pro někoho možná jako party box. Na zdraví.